začali v Čechách v roce 95, což bylo tenkrát v závodě v Liberci, ve stráži, dneska v Liberci. My se snažíme, aby ten zaměstnanec měl vztah pozitivní. My jsme rodinnou firmou, my jsme tradiční rodinnou firmou a hájíme a snažíme se udržovat rodinné tradice. Zhruba v průměru u nás vydrží zaměstnanec kolem 6, 7, 8 let. Máme technické vzdělávání, takže se řizovače a staráme se tady, jak ty lidi rozvíjet, takže máme vlastní vzdělávání.